A už jsme online. Krásný podvečer. Vítám vás při sledování čtvrtého dílu našich live streamů s názvem Butik firmy Dismult Media. Moje jméno je Petr Filipský, je tady Olda Krejčoves. Ahoj. A naším dnešním hostem, prvním dnešním hostem, je Míra Kuželka. Ahoj. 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 Míra Kuželka je majitelem komplexu studií Ponte Records, kterým se taky nacházíme a se svolením Mirka vlastně můžeme ten celý live stream točit odsud. Mirku, jak Ponte Records vzniklo? To je úplně náhodou. My jsme měli kdysi takový malý studíčko ve sklepě, ale tam jsme rušili sousedy a tak, a pak jsme se přestěhovali sem tady do těch prostor. A jsme v budově knihovny, což k tomu ta kultura trošičku patří. A potřebovali jsme nějaký název. A teď mi kamarád říkal, že Ponte, že kdysi přemýšlel jako mít jako Ponte, jako most. A jsme v Mostě, že jo, takže jako proto Ponte. A aby to nebylo tak jako jednoduchý, tak jsme si řekli, nahrávání je blbý, Ponte nahrávání, takže Ponte Records. Mostecký nahrávání. Vždycky most. Vždycky most. Tak máme Ponte Records. Ponte Records vlastně jako je nahrávací studio, audio nahrávací studio, ale, počkat, ale já, když jsem se minule jel se podívat, jak to tady vypadá, tak jsem si říkal, tak to bude nějaký studio, jakoby mostecký, podívám se tam, jak to tam vypadá. A já jsem pak přijel a byl jsem strašně překvapený, protože Ponte Records není jenom nahrávací studio, kde se nahrávají kapely a tak dále, ale je to celý komplex. Můžeš nám říct, co všechno Ponte Records je? Jakoby... Je to jednoduchý. Já, jako muzikant, když jsme mojí první desku, když jsme točili, jak jsme ji točili u Jardy Samsona Lenka, a mně se líbilo, že nám dával jako komplexní servis. Natočte si desku, zajistím ti vydavatele, tady vás ubytuju a zařídím ti, aby si měl singly v rádiu a takový ten způsob toho celého dohromady. No a tak se o to taky snažím, jak mě to naučil, že prostě, když se dává služba, tak by měla být komplexní. A tak jsem říkal, dobře, uděláme nahrávací studio, protože mám kamaráda, se kterým děláme ještě dokumentární filmy a tak, tak říkám, tak budeme točit videoklipy, budeme natáčet. A jenom z toho vznikla síť vlastně toho, že to natáčení těch videoklipů není takový, tak z toho vznikla taková odnož videa, která točí ty dokumentární filmy, videoklipy, sportovní přenosy, koncerty a mraky věcí, které jako jsou kolem té muziky, ale i kolem kultury a nebo kolem toho sportu. Další věci, které jsou, tak je to, že vlastně, když už muzikant nahraje něco, tak zjistí, že to dneska nemá kde pustit. A to byl největší háček, jako jak ty lidi dostat do toho studia, dát jim to nejlepší, co můžeš, a pak řekneš, no tady máš tu desku a jdi. Jdi si někam. A oni, kapely, které hrajou naživo, tak prodají pár desek. Jo? Prodají to v obchodech, nebo v obchodech ani ne, ale na těch koncertech. A tím to končí. No a takže Ponte Records je vlastně nahrávací studio, kde sedíme teďka. Jsou to dvě nahrávací studia. Jedno velký, to je tohleto, no. Pak je druhý menší, to je na projekty, které jsou jako menší ražení pro míň muzikantů a to. Mm-hmm. Potom je tady teda to video, který se zajímá o ty věci, co se týká té produkce toho natáčení. A musím říct, že třeba máme za sebou hezký koncerty. Točili jsme třeba Hanu Hegerovou, celý velký koncert. Točili jsme velký sportovní finále, třeba v hokeji nebo v basketbalu, první ligu a tak. Takže ta šíře těch záběrů je veliká. Jo? Samozřejmě a i reklamy asi děláte. Reklamy děláme taky, děláme pro velké společnosti, i nadnárodní společnosti ty reklamy, děláme televizní reklamy i audio reklamy do těch rádií, takže jako
To je hlavní nějaká, jako zdroj, co nás živí. Jako, a nějaká no, tvorba to... vlastní v tom videu třeba jako... A vlastní tvorba jsem... jsou dokumentární filmy, no. Děláme a takový regionální filmy. Teď třeba pro Českou televizi jsme udělali film Chrám z popela zdvižení, který už běžel několikrát na České televizi o našem přesunutém kostele v Mostě. My se vyznačujeme tím, že máme kostel na kolečkách, který jo, přijel. Jo, nebo o plavebním kanále, nebo o... Zámeckým hradním pánu, máme tady jednoho z kraj, kluk, který ve 20 letech zdědil docela dost peněz a místo, aby se, si něco koupil sám pro sebe, tak koupil ruinu, kterou dal dohromady a otevřel to lidem. Takže o zajímavých věcech, které se kolem nás dějou, tak o tom se snažíme dělat ty dokumentární filmy. Protože zprávy z Mostu jsou vždycky negativní. Tak my šíříme tu pozitivitu. No. A já když jsem tady byl minule ještě, tak jsi mi ukazoval, že máte nějaký 3D skener nebo něco takového a s tím děláte co? To je další specialita, to je taková novinka. Teď jsme začali dělat 3D skeny objektů. A to je takový skener, který vyvinuli ve státech a je to pro realitní kanceláře, aby si si prohlídl ten byt, nemusel se nikam chodit a máš to. Ale protože my jsme tady a jsme tady sama velká chytrá hlava. Tak jste přišli na co? Tak jsme přišli na to, že by se s tím dalo skenovat i jako něco jiného. A teď jsme udělali to, že tady v Krušných horách jsou štoly. Mm-hmm. V těch kopcích tam jsou prostě ty staré štoly ze 16. Jasně. století, do kterých už se třeba nikdo nepodívá. Tak jsme vzali ten sken a zkusili jsme s tím skenerem to naskenovat a najednou jsme viděli, jak ty chodby vypadají. Ten skener to dokázal udělat jako jak do dílky, jak na vejšku. A umíš si představit přesně ty chodbičky a můžeš si je sám projít. Buď na počítače nebo v těch virtuálních brejlích a prolezeš to takhle celý. A do toho štoly vlezly do UNESCO. Takže najednou to vidí celý svět, tak. Prohlíží si to. Jo. A jsou z toho všichni pav. A i ty Američani, kteří to vymysleli na ty reality, tak kroutí hlavou, co jsme to vlastně tady vymysleli, jako, kam se s tím dá jít, jo. Ale je to práce, jako fakt lezeš po čtyřech a tlačíš to tam a musíš se zase schovat. A to by mohli vyprávět ty kluci, kteří s tím chodí do těch štol. Takže tohle je celý ten videotým, ta sekce vlastně. To je toho, toho video. Pak se dostaneme k tomu, že vlastně ty desky nemůžeš nikam prodat pořádně a tak. Tak jsme udělali rádio Ponte Records. A to je takový nápad, že ty muzikanti najednou, když něco nahrajou, tak jim uděláme, dáme jim tu možnost, aby mohli někde se prezentovat. Hmm. Máme aplikaci Ponte Records, dá se to stáhnout, já nevím, na těch... Na iOSu, na Androidu. No, nějaký ten Play, nebo co to tam je. Hmm. Stáhnou si to a mají to tam. Muzikanti se tam můžou přihlásit zdarma. My prostě za to nic nechceme, platíme to z toho, co vyděláme okolo. A akorát jediná placená služba, která tam je, tak je... že máme 5 v 5 za 500. Jo, takže kapela, která má zájem, tak nám pošle 5 písniček a v 5 hodin, v den, který si vybere, udělá si na to svoji kampaň, my pomůžeme naší kampaní a pustíme 5 písniček. Super nápad. A teď řešíme ještě jednu věc, to ještě neví ani tým tady kolem mě, že to řešíme my jako doma po nocích, že bychom udělali živý koncerty. Pokud ta kapela má nahraný jako audio záznam z koncertu, takže bychom třeba pátek a sobota večer hodili ten živý koncert. Aha. Takže to není rádio jako přes éter, co se pouští. Je to internetový, internetový rádio. Jasně. Tím pádem by se tam dalo pouštět i ty koncerty vlastně celý a je to jedno. Je to všechno. Vlastně. My se snažíme tak, že aby to rádio jednou bylo i bez osy. Jako jo? Takže i po těch kapelách zjišťujeme, jestli jsou pod osou, nejsou pod osou. Zatím nám je to jedno, ale až jednoho dne to bude rádio jenom očištěný od těch pro ty kapely bez osy. Tak my to nabídneme hospodám, klubům a tak. A vlastně ten v tom klubu si může poslouchat tu muziku. A někdo řekl, to je dobrá kapela, podívá se, kdo to hraje a může se je pozvat. Jasně. Až to bude možný. Už to bude možný. A to je vlastně teda sekce rádio. Ta jsem. Ano. Taky důležitá věc pro Ponte Records, asi určitě. To rádio. No. Je to strašně důležité. Distribuci muziky pro tyhle kapely, které nemají kde pouštět. O těch kapelách. Jo? Důležitý je vidět o těch kapelách, které se šíří těma v těch klubech a které jezdí. Jsou to neskuteční dříči, zkoušej, dělají všechno pro to, aby se jednou stali slavnýma. Že jo? To... A tak třeba jim pomůžeme.
Není takže podmínka, že by to, ta kapela měla natočit tady a pak se to pustí. Ne. Ty, co točí u nás, mají určitý jasný, privilegia, jasný. Že mají tam třeba víc těch písniček zařazených rovnou jasný. A tak. A ten ale formát, který přijde od kapely, která tady netočí, by měl být, měl mít nějaký kontury. MP3 vesměs, nebo Vavka, stejně v tom rádiu to jsou MP3, takže musí to být poslouchatelný aspoň trochu. A musí to splňovat nějaký normy, jako no, takže to bude chtít, klidně to pošlete. A pak je tam další věc, a to je, že tady vychováváme si mladý. A to je důležitý. To dělá, myslím, no, nedělá to nikdo takhle. chtěl jsem zátrat někoho, ale nikdo nenapad. Ne, tady je důležitá věc, že když se koukneš do občanky, už nejsme nejmladší, a investuješ tady spoustu peněz, a jednoho dne to skončí, a nebudeš mít tu sílu na to tady sedět a tak, tak kdo to bude dělat? Tak ve spolupráci se Základní uměleckou školou jsme tady vytvořili. Je to Akademie filmová a Akademie zvukařská. Mm-hmm. A učíme tady zvukaře, mladý kluky a filmaře, mladý kluky. Máme k tomu i dva pedagogy na video a jednoho na to audio a učí je, zkoušejí si to tady a vlastně dostáváme okamžitě do praxe, když je šikovnej, tak okamžitě už jde a jde točit. A zeptám se, je to formou kroužku nebo to je navázaný na hudebku teda? Je to navázaný na hudebku, tam si zaplatí normálně školní v té hudebce a tady je ta možnost normálně žáci a tady je detašovaný pracoviště pro ně, aby ta hudebka nevytvářela vlastně něco novýho. Tak si to dělají tady všechno a tam je důležité to, že s těma chlapama, který to tady dělají, tak oni najednou jsou mezi dospělákama. Mm-hmm. A to je pro ty děcka strašně důležité, že s něma mluví jako s dospělým. To kolikrát ani doma s něma takhle nemluví, jako tady se s něma bavíme my. A oni to cítí, že tady se cítí dobře. To... Zájem teda je. Zájem je. Super. Dostane se na všechny. Je to trošku omezený, protože nemůže tady být 30 dětí na hodině, ale jasně. Ono zase těch talentů není tolik, jo. Takže to je vždycky, že to jsou 2, 3, 4 v tom ročníku. Ale ty to řeknou zase někomu jinému, ten pak přijde do toho nižšího ročníku a některý odpadnou, že je to nebaví, protože si myslí, že budou youtubeři a chtějí tady být a zjistí, jasně. Že to není o tom být youtuberem. No, to. Jasně. A když jsi nás tady minule provázel, tak jsme byli ještě v sálu tady nějakým. To je taková covidová novinka. Aha. Já mám vlastně dvě takové covidové novinky tady ve studiu. Jedna covidová novinka je Ponte Reports, což je vlastně takový televizní pořad, který děláme. Normálně jsme obšlehli DVTV, jo, protože když něčeho brát, tak z něčeho, co je dobrý. A to DVTV jsme obšlehli tak, že vlastně máme tam moderátory, máme tam vždycky hosta a každý den si povídáme na jakýkoliv téma, oblast kultura, politika, sport, lékařství, učitele, to všechno možné. Všechno regionální lidi, aby jsme ukazovali, že my v tom regionu fakt máme šikovní lidi a to kolikrát jsme fakt překvapení, co tady je zajímavého. A začalo to tak, že jsme se dozvídali ze světa, že se blíží covid, najednou z republiky, jsme rok, budeme 31. slavit rok, 31. března. Pak jsme se dozvídali, co se děje v republice, ale my jsme vůbec nevěděli, co se děje tady vedle nás. Jako, jak to prožívají ty lidi, kteří teď nemůžou do té školy, nebo jestli jsou tady fakty nemocní, nebo nám to říkají jenom jako. Jasně. Tak jsme začali tady to dělat a máme takovou sledovanost, že jsme u toho vydrželi doteď. A děkujeme divákům. Díky. A takže taková ta první novinka. No. Toho covidu a pak druhá, máme tady sál. Velký sál, je to starý kino a z toho kina potom byla diskotéka a teď je to nějakých 13 let prázdný prostor. No a my jsme prostě v té době, kdy jsme neměli do čeho pořádně tak píchnout a furt jsme tady, nikam nemůžeme jezdit, tak jsme zainvestovali a udělali jsme z toho velký nahrávací studio, který je vlastně přizpůsobený pro velký tělesa, jako jsou big bandy nebo nějaký Dixielandy a tak. Může být i vážná muzika. Mm-hmm. A nebo se tam nadají židle a může tam být normální klub. Máme tam plátno, takže tam může být kinokavárna. My ještě nevíme, co tam všechno bude. To se ještě prostě neotevřelo, ale máme mraky plánů, co by tam mohlo být. My jsme tam mohli přijet zahrát někdy taky. No, už jsme se o tom bavili. Nádherný sál, fakt je to tak na stojáka třeba pro 400 lidí? Na stojáka, jo. No. Pak super vytlumený to je. Je to taková lahutka. Když přijede kapela, tak může rovnou třeba udělat stream a rovnou si to z toho nahrát. Tak? Z toho koncertu.
Máme to tam už i propojený na kamery a všechno, že se to tam dá krásně udělat live koncert, anebo ta kapela tam může hrát naživo. Je to lepší než třeba v tom studiu, kde bude vlastně v té kukaně, tam budou sedět, tak jsou nahňácaný, tam si udělají svůj prostor, má to ten dozvuk a můžou si to tam užít. Celý je to propojený sem. Je to propojený sem. Může se nahrávat rovnou. Takže to je možný od teďka? Když se kapela přihlásí, domluví se podmínky, tak je to... Tak už se dá teď, už jsme hotoví, my už tam nic neuděláme víc. No tak přijedem. No, to. Zatím teda bez lidí, ale když tak nakreslíme. Takže když to takhle shrneme, Ponte Records je nahrávací studio, rádio internetový, videosekce celá, kompletní, televize a sál nahrávací. A škola. A škola. A to by stačilo, ne? To je... Řekli jste, jak mluvím, ale jako už více chlubit nechci. Tak, přesně, když jsem sem jel, nečekal jsem, že to bude až takhle veliký všechno tady. Tak. Snažíme se, když je to pro lidi. Je to skvělý. Když jsme to tady procházeli, je to tady spousta nakoukání a všechno funguje tak, jak má. Možná je to vidět i na tom streamu, protože tenhle stream celý vysíláme pod záštitou Ponte Records. Dalo by se tak říct. A my děkujeme za to, že jste vůbec přišli. Jako, jo. No, takže, kdo přijede, tak do Mostu. Mirku, já bych se chtěl trošku bavit o tobě, ale nepustíme si nejdřív nějakou ukázku, nějaký videoklip od tebe? Tak můžeš to tam pustit. Uvedeme to až po písničce, jenom řeknu, že písnička se jmenuje Břímě. Včera mě spolkl Nazaret, aby dnes vypli postatky mý. Celou noc hledá místo, kde stožit vlasy šedivý. Hej, pane, nechcete mi říct, kde tu můžu složit hlavu svou. Hned zmizel tam za tou velkou bílou budovou. Sundy zdějí to přímě a nechtějí za to nic. Tě nechat už se netře. Hej, nedej mi ho na záda. Přes rameno ranec svůj, jak rád bych nějaký místo měl. Kam bych se v klidu schoval a na všechno bych zapomněl. To vidím Carmen s Gio, jak po ulici proti jdou. Carmen, že nemá čas, že si spolu rychle užijou. Sundy z nich to přímě a nechtěj za to nic. Holky, ať už se netřou. Mozrové, tak tam není už co bys řekl. Připadáš si jak v automatu ve frontě na párek. Povídá mladý kmete, a což takhle třeba Natalí. Už není právě nejmladší, no tak zůstaň dneska večer s ní. Sundy to přijde a nechtěj za to nic. Holkáč už se nedře. Záda.
letím mezi vás, pozdravuje vás tam ten svět, že prej se nemusíme vracet, je na čase mi závidět. Sundej ze mě to přímě a nechtěj za to nic, ať už se nikdy nedřu. Hej, nebyj mi ho na záda. Tak to byla písnička Břímě a hrála i kapela Petr Kalandra Memory Band. Přesně tak. Ty jsi šéf kapely? Říkaj mi to. Dobře. To je Mirek Kuželka, majitel Ponte Records a šéf kapely Petr Kalandra Memory Band, kterou jsme si teďka pustili. A my se teďka trošku pobavíme o tobě, jako, jestli ti to nevadí teda. Co bych o sobě ještě tak, dobré zboží se chválí samo, tak co bych o sobě ještě řekl, jako jo. To. Já jenom ještě připomenu, pro nově příchozí vedle na chatu můžete psát svoje dotazy, třeba na Mirka nebo na nás, nebo kdybyste se chtěli zeptat něco o studiu, když bude čas, bude tam něco zajímavého, tak můžeme otázky položit a zodpovědět. Když se vrátíme k tobě, jak vznikla kapela Petr Kalandra Memory Band? No to je krásná historka, vznikla na záchodě. Na záchodě. Ne, já jsem křtil desku Vlastovrédlovi a tak jsme se tam tak nějak docela pěkně zčuřili. A na záchodě jsem potkal teď současného kytaristu a baskytaristu Oldu Šimku a Honzu Petráska a ty mi začali vyprávět o tom, že objevili super muziku Petra Kalandru a že to je úplně něco neskutečného. Tak jsme tak pokecali, dobrý, pak jsme šli popíjet zase dál. No a já pak jsem druhý den si vyndával věci z kapes, dával jsem kalhoty na vyprání a teď jsem viděl, že mám v kapse vizitku a to vždycky něco svědčí. To už mám naučený, když něco chci, jak si to napíšu, dám si to do kapsy. No a tak říkám, tak mu zavolám, jsem volal tomu Ampérovi, a říkám, Honziku, prosím tě, já mám tvoji vizitku, proč? A říkám, když jsme založili kapelu, ne? Říkám, kecáš, ty, a kde je zkouška? A říkám, no to čekáme, až zavoláš. Tak jsme si udělali za dva dny zkoušku a začali jsme zkoušet. Když to začalo mít takovou hlavu a patu, tak my jsme vlastně třeba byli takhle ve třech a říkáme, dobře, ještě potřebujeme bubeníka. A při těch zkouškách jsme se několikrát zase zčuřili docela pěkně a došlo nám, že my vlastně na ty koncerty dojedeme. Ale my se nedostaneme zpátky. Takže my ještě dřív než bubeníka, tak jsme měli řidiče. Ano. Sehnali jsme Petra Bláhu, který s náma jezdil vlastně dlouhý roky na koncerty a vozil nás. Takže taky to jsou takové ty základy té kapely, že musíš mít dobrý základ, musíte pít takový to stejný pití, abyste si rozuměli, že jo? Když bude pít každý něco jiného, tak pak ztrácíte ten pojem toho. A začali jsme hrát, ale než jsme začali hrát, tak já jsem ještě oslovil rodinu Petra Kalandry a vůbec poprosil jsem je, jestli by se nás neposlechli a jestli by nám nedali takovýto požehnání, protože si myslím s tou úctou k tomu Petrovi Kalandrovi, že tak by to mělo být. Mm-hmm. No a takže dali požehnání? Dali požehnání, bylo to velmi příjemné a začali jsme fungovat a pak jsme oslovili Oskara Petra. A jestli by si s námi nezahrál na dívku, který jsme natáčeli, on tam přišel, viděl, jak hrajeme, líbilo se mu to, tak požádal Zuzanu, jestli by se na nás nepřišla podívat. No a stala se neuvěřitelná věc. Zuzanu Michnovou, ano, ano. A stala se taková věc, že my jsme se dostali do Guinnessovy knihy rekordů, kde jsme na stránce 748. To si pamatuješ? Taková, ano, ano. Takový malý článeček o tom, že jsme jediný revival na světě, který ho oslovili zakládající členové, jestli si s nima můžou zahrát. To třeba kluci z AC/DC revival tohle nezažijou. Jo. Jako, jo? To je ten pocit. Jo. Takže to. A začali jsme hrát 3 roky se Zuzanou a s Oskarem a bylo to nádherný teda. A tohle všechno začalo před? My jsme vznikli v roce 2005 a tohle to bylo v roce asi 2010-12. No a
od toho roku 2015 už jsme zase jako taková jako kapela, jenom jako ten vzpomínkový band. Ale my jsme to celý stejně udělali, jenom tak, jako, že jsme si to chtěli zahrát. A to, že to budeme hrát do dnes, jsme vůbec netušili. To záměr takový nebyl. Tak když to funguje. Ale ty lidi chodějí. No, no, to. No a to je vlastně druhý honorář pro muzikanta, že jo? Druhý i třetí. Jo. Máte basa, buben? Kytara, druhá kytara? Dvě kytary, basa, bicí, klávesy a foukací harmoniku. No. Máme výborného foukacího harmonikáře, jmenuje se Šikula. Jasně. To je hezký. Tam to už to má daný, jo. Nemůže jinak. Tak. My, když jsme sem jeli, tak jsem říkal Oldovi vlastně, že ty jsi docela známá osobnost, teda, abych pravdu řekl. Ono to ani tak nevypadá, ale já, když jsem si o tobě něco zjišťoval, tak když si třeba projeli stránky Suprafonu, tak na tobě vyjede takovýhle štos věcí, kde jsi s kým všim spolupracoval. Řekni nám k tomu něco, jak jsi se k tomu dostal, nebo jak... Já nevím, když mě zavoláš, abys s tobou spolupracoval, tak budu to, kdo zavolá, s kým spolupracuje. Ale já nejsem třeba God, nejsem... David Koller, jak jsi k tomu dostal? Ne, stalo se tak úplně náhodou. No. Jednoho dne jsem udělal pro BMG desku pro děti a pak na základě těch textíků, které byly, tak jsem dostal nabídku od BMG, jestli bych nechtěl textovat jako i pro jiný, a ozval se mi Brabec, jak on se jmenoval jménem, Jirka Brabec, country beat, ano. Jiřího Brabce, ano. A ten akorát začínal se Šárkou Reskovou. Tak tam, proto jsem jako udělal první písničku. Počkej, ještě písničku jako včetně jako text, muziky? Ne, text. Dostal jsem jako nabídku na text. Aha. Potom jsem se teda jako asi stal textařem, aniž bych chtěl, prostě z ničeho nic, protože jsem si psal dětské písničky pro sebe. Aha. Jo, jako písničkář jsem se tak brnkal a tak. No a najednou se ozvala si Sasklovská. Nebo ten její manažer a to, a pozvali mě domů. To bylo taky docela veselý, kdy jsem tam přijel, a tak jsem si vzal i manželku, protože když je tak takovýhle ženský, tak ji musíte vzít sebou, no, i svou ženu. Ne. Za prvý, aby měla jasno, ta sisa, že jo? A za druhý, já nejsem zase takový vypravěč, abych doma vyprávěl, co měla na sebe, jak vypadala, a jak jí to slušelo, nebo neslušelo, tak se pojď podívat a máš to tam. No a se sisou jsme se zkamarádili a tak jsme si nějak padli do oka. A já jsem jí otextoval vlastně půlku desky, druhou půlku dělal Pavel Vrba, a už najednou jsem soupeřil tak nějak už jenom pocitově, takže se musí povést a tak. No a povedlo se to, měl jsem tam nějaký singly, a teď najednou Sisa se za mě nestyděla. Ne za nějakého neznámého textaře a to. A začala v každém tom článku psát o tom, že Míra Kuželka, textář, výborný textář a tak. A najednou v těch dnech zemřel Pavel Borovec. Pavel Borovec, jmenoval se Pavel, že? A najednou všude říkali, že nebudou textaři. Textaři vymřeli. A díky té Sise se mi začaly ozývat produkce, jako produkce od Helenky Vondráčkový, od Hůlky, od Bohuše Matuše, Jirka Škorpík, já nevím, Karel Gott. A to je ten seznam, co se o tom jsem mluvil. Najednou jsem textoval týden co týden, prostě nějaký textík jsem udělal, a já nevím, to byla Heidi Janku, Kuba Smolík, a prostě fakt mraky lidí, jako no. A já jsem z toho strašnou radost, jako klukově. Ty jsi vyjmenoval celou naši pop music, prosím tě. A to se mi málem stalo takovým jako osudným, protože jednoho dne mi zavolal David Koller a říkal, hele, neznám tě, dostal jsem na tebe doporučení, potřebuji otextovat písničku a akorát nevím, co píšeš, tak řekni mi, pro koho jsi dělal. A já mu říkám, Davide, já nemůžu jako ti říct, pro koho píšu. Proč nemůžeš? A on říkal, já když ti to řeknu, tak ty mi položíš telefon. A já jsem teď rád, že jsi zavolal, protože na tady ten telefon já čekám strašně dlouho. A on říká, no pro koho píšeš? A říkám, tak jsem mu to vyjmenoval zase tu plejádu, a on říká, to jsem se asi splet, viď? A říkám, ne, hele, ne, vydrž to, pošli mi tu muziku, já ti otextu, dej mi na to dva dny, pošlu ti to, a buď se ti to bude líbit, nebo se ti to nebude líbit. No tak jsem mu to poslal a pozval jsem je po těch dvou dnech, no, hned jak mu to přišlo, tak jako, a říkal, hele, je to dobrý, mám tam jediný problém. V tom textu si napsal, pod kopyty dnů příštích se tříští.
Ty vole, děti, já neumím z. To se ale musí zjistit takovýhle věci důležitý. Jasně. A já říkám, no ne, tam je, je for v tom, že prostě to je o rozchodu. A když se to tříští, tak rozchodem. To je prostě rozbitý talíř, ne? To prostě tam něco je. Říkám, ale já to teda zkusím. No a myslím, že se stala docela úspěšná písnička. A no. Z čeho jsem měl největší radost, že na tom YouTube, kde je ta písnička nahraná, někde tam je, tak tam jsou ty komentáře lidí, tak si většina lidí myslí, že si David napsal sám. Jako, že až tak osobitá, že ty napsal. To by mě právě zajímalo, jak se do těch interpretů dostáváš. Ty se nějak implantuješ do těch mozků, do těch životů a potom jim napíšeš super text. Ne, vesměs se s nima vždycky chci potkat. Potkat, pokecat, o čem by to bylo, aby bylo vidět, jako, jak to je. Jo. Třeba mě mrzelo, když jsem třeba textoval ty superstar, tady ty mladý, tak ty mi nebyli schopni ani napsat děkuju a já jsem ani nevěděl, jestli ta písnička vyšla na desce. Jo? Ale tady ty starý, ty bardi, jako v uvozovkách starý, tak ty se mnou komunikovali. Jako proč si myslíš, že to s těma mladejma nejde? Myslíš, že jsou tak jako vzdálený tomu, nebo že jsou tak vyklepaný z toho? Já myslím, že to nikdo nenaučil. Jo, být trošku jako... Ta pokora tam asi trošku chybí, jo. No. Já si myslím, že ne, no. Protože tady mají písničku, oni to naspívají a teď kolikrát ani neumí. Já se snažím, aby do té svahilštiny ty slabiky seděly úplně přesně, aby ten zpěvák to zaspíval na první dobrou. A když to takhle zaspívá, tak je to dobrý, ne? Když je na krátkou dobu dlouhá slabika a oni to tam pak komolí a pak ta čeština vypadá blbě. No a to ty mladí, jim je to úplně jedno. Takže si to naspívají, jak chtějí a nechtějí komunikovat. Myslíš si, že ta čeština je už pro ně vzdálená? Že to spíš jako dávají svahilština, angličtina, něco jako... Já si myslím, že nad tím nepřemýšlej, no. Že jdou jakoby po té melodice a nepřemýšlej nad tím, jestli to v té češtině má znít jinak. Ale když to zaspívají dobře česky, tak se to líbí daleko víc lidem, no. Protože to ostatním tahá za uši, no. To... A u těch mladých třeba ta poetika nějaká jako existuje ještě, nebo je to jenom nějaký stroj na slova? Ale ne, existuje, jo, existuje. Já myslím, ale... No tady ty rapy, to tam, jako, najdi tam něco, jo, když sotva stíháš ty slova, jako, co znamená. No, ale jsou rapeři, který ono to má hlavu a vypravuje pak jako ten příběh to má, no. To je akorát, že nám to není blízký třeba hudebně, no, to, ale... Hele, to já se omlouvám, já jsem... Já to taky nestupám, chtěl dostat do držky, ale... Ne, tam jde o to, že vlastně... Tím, že máme to rádio, tak nám se dostává sem mraky nový muziky. Jsou to mladí lidi, kteří tvoří. A jak jsme si mysleli, že jako kdo, co dneska bude za muziku a tak, furt jsou lidi, kteří jsou tvůrčí a furt dělají. A nádhera. Tam to zase ukázalo to, že to jede. Kde je hudba, tam to žije. Má to smysl. A ty pro toho Davida jsi dělal jenom jeden text? Nebo? Ne, pro Davida jsem dělal asi tři texty. Tři? A měl jsem tam ještě třeba z, písničku, to je jako ten single, měl na to i videoklip. Hraje na bicí, z celý skoří. Jo, před kotvou. Písnička Já a ty. A to ještě byl takový docela vtípek, kdy jsme jezdili ještě s Oskarem Petrem a já jsem dělal pro Davida písničku. Oskar dělal pro Davida písničku, ale my jsme se o tom nebavili, ani jsme nevěděli, že ji děláme. Jasně. A shodou okolností já jsem napsal písničku Já a ty a Oskar Petr napsal písničku Já a ty. Mm-hmm. A než by to, a teď najednou co s tím uděláme, jako tak, a já díky tomu, že to byl single, tak Oskar Petr má na té desce napsaný Já a ty dvě. To nemohu zmínit, ty a já se tak jsme to řešili, ale to... Tak to. A s Oskarem Petrem jste hráli, nebo? S Oskarem Petrem jsme hráli vlastně i s tou Zuzanou celý ty turné, jako no. A s Oskarem občas si zahrajeme, teď už teda moc ne, ale dřív jsme jezdili hodně. A pro mě to je vždycky jako taková ta radost, být na pódiu s někým. A natáčeli jste nějaký DVDčko z nějakých? Natočili jsme toho docela dost, aniž bychom si to vlastně uvědomili, tak my jsme natočili televizní, byli jsme hosti vlastně v televizním pořadu Oskarovo 60. Natočili jsme koncert se Zuzanou Michnovou, který vyšel na desce. Podíleli jsme se, pomáhal jsem vlastně i Jitce Němcový, když dělala na tom filmu Jsem slavná tak akorát o Zuzaně Michnový. A hlavně jsme potkali spoustu skvělých lidí, kteří vlastně vyrůstali v té éře, kdy byli oni mladí a teď oni to všechno přenášeli na nás, takže my jsme díky tomu vlastně pochopili, jaký to být takový hvězdy jako Marcias a
bylo to hezký. No já na tebe koukám, já nevím, jak to všechno stíháš teda. Celý Ponte Records, teďka tady kapela, skládání textu, prostě masakr. Je to jednoduchý. Musíš se tak narodit. Když máš kolem sebe lidi, na který se můžeš spolehnout, jasně, tak si můžeš dělat, co chceš. Jsi takový mostecký guru, který má pod sebou veškerý jakoby umělecký tady činnosti. Toho místa teda. Tady, teď tady na ty židle, dobře, tak to. Ne, nejsem. Je tady, ale jsou tady šikovní lidi a když mají potenciál a mají chuť, tak jako proč by se nemohli realizovat. A já jsem tu šanci dostal kdysi dávno taky. Mně se poštěstilo, že já jsem jezdil vlastně jako doprovodný kytarista se Stelinkou Zázvorkovou a s panem Horníčkem, s panem Sovákem a s panem Brodským a teď jsme jezdili po republice, všechny ty zážitky, všechny ty historky. Tu pokoru mě učili k tomu, jako oni jsou strašně velký hvězdy, nebo byli. A na nich to nebylo cítit, jo. A z toho se dá učit. Z rukávu no, samý ESA, kde jsi nasává jak houba, že jo. Prostě pustit dál. A když ti někdo něco dá, tak potom to musíš pustit zase dál, protože jinak se udávíš. Tok, tok. Splavný, to musí všechno. Tak, snažíme se, no to. Skvělý. My si teďka pustíme další videoklip, je to kapela Marcias teda. Ano, to jsme byli jako trio udělaný, Oskar, Zuzana a já, a bude to písnička Zní. Písnička Zní. Příchozí sledujete butik firmy Disc Multimedia a máme tady novýho hosta, je to zvukový mistr, tady Ponte Records, Roman Dobrev, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Romane, první otázka na tebe,
ty jsi pracoval na PCčku a na softwaru Cakewalk. A nedávno jste přešli na Maca a na Universal Audio a software Luna. Je to tak? Jaký máš s tím zkušenosti? Samozřejmě počáteční. Jestli můžu začít od začátku, tak samozřejmě, že už nahráváme dlouho. Tak to je jasný. Tady, myslím si, že spousta hudebníků odešli spokojený a vracejí se rádi. A jak sleduju furt ty videa, jak ty známý zvukaři, prostě jak tam raději a tady to všechno, jo, tak jsem si říkal, a on to upravuje a už mu to hraje hezky, je to neupravený, jo. A jak to, že já to tak nemám, jak to, že já furt musím jako s tím jako furt něco dělat. No tak začal jsem se o to zajímat samozřejmě. Jelikož je to česká firma, tak na internetu jsem si našel disk, už jsme od nich taky kupovali něco, disk. Firma, která se s tím zabývá už asi dlouhý léta, tam jsou velmi ochotní lidi teda. Jo. No a tak jsem se začal o tom informovat a teď jsem zjistil ty ceny, že se lišejí samozřejmě. Když člověk chce jít do toho profesionálního zařízení, opravdu profesionálního, my taky máme samozřejmě profesionální zařízení, ale a furt mi to nešlo do hlavy, proč je to tohleto o tolik a tady to. Tak jsem šel za šéfem, my mu neříkáme šéf, teda za Mírou jsem šel a říkám, u nás se to tak jako ne, na to nehraje, no, ale je to šéf. A říkám, Míro, můžeme takhle do smrti prostě nahrávat, ty muzikanti chodí spokojený pryč, vracej se, máme spoustu ohlasů. Kdybychom to chtěli posunout prostě dál, aby jim to hrálo třeba, jako třeba u Petra, tak bychom museli do toho jít, ale říkám, Míro, je to o hodně víc peněz. Není to o 10 tisíc navíc, ale je to prostě o 100 tisíc navíc. Byla to částka větší. No. Ale furt jsme nevěděli ani Míra, jak to bude, jaký to bude rozdíl. Mm-hmm. Jestli to má cenu investovat takové peníze, jako proti tomu, co máme, samozřejmě to taky není zadarmo, jo, ale... No a jelikož Míra je otevřený člověk tady tím věcem, tomu umění a tady to říká, myslím, že bychom do toho mohli jít. Takže jsem zavolal. No já jsem řekl, a bědavám, jestli mi to nepůjde. Jo. Tak jsme zavolali do disku, vlastně panu Čelařovi, který je vždycky velmi ochotný. Oni všichni tam prostě z té firmy jsou velmi ochotní, včetně tebe. Ale k tomu bych ještě pak se vrátil. Tak říkám, pane Čelaři, my bychom chtěli to prostě tady to Apollo, oni to všichni mají, tady ty světoznámí zvukaři a tady tohleto. Je to k něčemu? A tak jsme se právě bavili o tom, jako. A teď mi říkal ty nuance takový, on říká, to víte, že to je k něčemu, jo, tady to všechno takhle. No, tak já říkám, tak my to koupíme, šéf už mi to prostě odsouhlasil, tak to koupíme, když jsou to velký peníze a půjdeme do toho. Já říkám, no tak dobře, to Apollo, máme samozřejmě tady Apollo X8 a toho Twina. Což jsi nám teda poradil ty, jako mezi ráma. Abyste měli i ovladač na monitorový ovladač správně, ruky. No, správně, no. Takže tohle to jsme objednali. No a ty, a takový ty první poznatky? No a ještě jsem právě chtěl říct, tak to jsme objednali a říkám, pak pane Čelaři, ochotnej, všechno poradí, všechno tady to. Tak a jak já to jsme připojím... s panem Ježem, tady to už jsme pak řešili. No potom později, no ale Ježí jsem se ptal, to volám vždycky, když si nevím rady. A říkám, a kam to připojím, tou PCčku k tým Windows teda, že jsme jeli, do dneška jdeme teď na dvě platformy, že máme ještě furt Windows. A on říkal, no to musíte mít Maca. No takže ještě to obnášelo to, že vlastně Maca, aby to všechno fungovalo. No. Takže jsi skočil rovnýma nohama tak. Z PC do Maca. Teď jsem schizofrenik, protože tady zazdímám PCčko a tady mám Maca. Díky tobě, já to neříkám, abych si přihrál polípčičku, ale díky tobě, jinak bych snad rok ještě to. No a teď jsme to zapli, všechno připojili, s nám poradil taky, jak to zapnout. A zjistili jsme, že to je neskutečný rozdíl. Úplně markantní, který ty třeba už nevíš, protože si u kolera to tak není ten skok takovej. Já říkám, jak to je najednou hraje, tak jsem vzal Míru. Posadil jsem ho tam s kytarou, poprvně, když jsme to zapli. A Míra říká, ono je to asi rozbitý.
já jsem se tady podrbal a slyšel jsem to. Tak třeba, když jsme samozřejmě s tou kytarou u toho mikrofonu a teď jsem udělal tohle, což normálně neslyšíš. Na tom našem zařízení. Ale ve sluchátkách jsem slyšel říkám, to má přebuzení, to musíš udělat. Říkám, nemám, mám to normálně, jak jsem brknul a zvuk byl v pohodě. Ono to snímalo úplně jinak. No, tak úplně, to je ten dynamický rozsah, že je to... To bude úplně jako jiný, všechny ty frekvence to pozbírá dohromady. No. No, a teď už jsem teda nahrával pár muzikantů, jenom na akustiky. Mm-hmm. To bylo dobře, protože Mac je jinak. Nahrávám v té Luně, ten software, který je vlastně, jak dobře víš, taky, že je... se dává k tomu, je zdarma, ale není to žádný freewareový prostě softwarek jako amatérský. Je dobrý, je v začátcích. Zlepšuje se, ale není to, aby to nevypadalo, že to je nějaký software, který dávají vždycky jenom tak jako jo. First, Pro Tools a tak. Jo. No, takže strašně jsme s tím spokojení. Strašně, úplně se mi změnil život. Mám úplně nový náboj. Protože, jak to víš, inspiraci. Jo, jasně. Já žiju proto, protože za prvé se učím Meka a za druhý se učím tady s tím a mám z toho velkou radost. Strašně velkou radost. Jak to prostě funguje úplně jinak. Jasně. Kdo chodí sem natáčet třeba do studia? To je strašně ošemetný, abych nikoho teď neurazil. Aby se na někoho nezapomněl. Právě, no, to bych musel mít napsaný dlouhý seznam, samozřejmě. Začně o těch zajímavých třeba. Těch zajímavých, kdo tady byl třeba. Kalandra Memory Band třeba. Například, to jsou. Tak to i Laura, i Tigři, shodou okolností, se rozhodli, že budou točit Best Of. Ano. Ale nevybrali si naše studio. Míra s nima točil nějak ten dokument, viď? O tom neprachťáku. A Karel Šucha, kterýho jsem znal před 30 lety, jsme byli kamarádi mládí, kapelník, Laurají Tigři. Tak vlastně říkal, je Roman, tak jo, tak mi zavolal a říká, Roman, já si u tebe natočím demáč. No tak jo, všichni dohromady, já si to pak proberu a pak si to natočím v pořádném studiu. A už mě sral teda. Už mě, že já nejsem taky domyšlivej, tak přeci jenom tak on točil na Svárově nebo takhle tam. Jo. No a abych to nedělal dlouhý, no, tak přišli, postavili si to a že si to teda jako to natočí dohromady, jako demo takový a pak, že si to natočí v tom pořádném studiu. No a přišlo na to, že přišel asi za 20 minut a říkal, člověče, ty bicí, ty nezněj špatně, ty zněj dobře. Skoro jako... Já nebudu velký jmenovat, jo. Na Svárově to zní hodně líp, určitě, jo. Ale takhle to řekl, on říká, natočím si u tebe bicí. Aha. Natočím si bicí, ale tam to všechno už si natočím v Praze. Protože to. No a takhle to bylo, jak v té pohádce. S tím bubínkem a s těma housličkama. Zkusím ještě dechy a pak se uvidí. No nakonec jsme natočili celý Best Of tady. No hezky. Takže to pro mě byla velká podsta. Tak to je Laurají Tigři. Laurají Tigři. Nedávno tady byl Ivan Korený, bývalý kytarista Velbota. To jsem měl teda obavy. Jako. A dobře to dopadlo. Pak mi zavolal. Teda, jako, a samozřejmě taky točíte tady ty regionální věci. Spoustu kapel. Musíme říct, že máme docela jako plno, že když teď objednáváme, tak třeba na 2-3 měsíce dopředu se objednává tak nějak, no. Ale co je důležitý, a z toho já mám velkou radost, a to asi nejvíc vděčím tomu Romanovi, protože Roman jako zvukář je dobrý a je dobrý i jako člověk, jako jo, že prostě ty lidi chtějí se vrátit a vrací se. A máme tady třeba kapelu, to je Metalcraft, která vlastně sem přišla jako na první nahrávání. A najednou vlastně do Mostu zkusili to a už si nás vzali jako takový jako domovský studio a hlavně se tím všude chlubí, že jsme jako my tady v Mostě, je to pražská kapela, tady, tak my jsme jako jejich studio a to se strašně vážíme takových kapel a není jich tolik, ale Metalcrafti takový jsou. Vy jste mi vlastně říkali, že Metalcraft, který tady něco natočil, tak byl zmíněný tady v prestižním časopise Fireworks. To je anglický časopis. To je taková věc, který vůbec nerozumíme. Ale můžu ti říct tu příležitost. Ona je fakt myště, je totiž napsaná. A to je prestižní časopis o kapelách, asi o nahrávání, koukám. A tam byla právě zmínka o Metalcraftu a o jejich zvuku, který se dělal tady.
Jestli to můžu říct? No. Za prvé se Martinovi Kapelníkovi skupiny Metal Club omlouvám, že jsem ho nemenoval prvního. Teda. Protože už je to dlouholetý náš klient. Aha. To nemůžu říct, že je klient, to jsme kamarádi už holky. A jsem moc rád, když přijedou kucí, protože jsou to bezvadný kucí. Hrajou pěkný písničky. A on mi volá právě. On říká, Romane, my jsme rozeslali nějaký CDčka po světě a ozval se nám šéf redaktor jednoho časopisu hudebního z Anglie, Nicky Baldrian, že ho velmi zaujala naše tvorba a zejména také zvuk, který by neočekával od kapely východní Evropy. Tak říká Martine, ty mě chceš udělat radost. To nemyslím, že by to hrálo nějak špatně. Jo, ale... Tady to je, že jo? No, jako, že... no a tak ho říká. Já říkám, a rozumí ten chlap tomu vůbec? On říká, no je starý hodně, jako ty. A dělá to celý život. Jo, tak jsem si to ještě pustil teda. Říkám, co ten Baldrian? No, není to špatný, jo, ale že by mě to zase jako oslovilo, že by to bylo úplně tak jako super. Samozřejmě to hraje dobře, jo, kluci hrajou výborně, tak to je taky jako základ toho. No. Takže musí to vzniknout v rukách. Jasně, muzikanti tomu se ten, prostě to charisma tam mají. No. Já bych teď navrhoval, aby jsme si písničku od Metal Craftu pustili.
to byl videoklip o kapely Metalcraft, který se točil tady v Ponte Records. Točil ho Roman Dobré. Ne, Martin Studecký. Martin Studecký, videoklip, kameraman, režisér. Pardon, to bylo. A muziku si dělal ty. Jasně. Jo. I my když tady sedíme v tom studiu, tak ty tady máš spousty hardwareových mašinek. Tady je Fairchild, je tady LA2A, jsou tady SSL, kompresory, spousty. Tohle originály nejsou, že jo? Nejsou to originály, ale jsou tam součástky, které patří do originálu určitě. Ty jsi to dělal sám tohle? Dělal jsem si to sám. Dělal jsem si to sám, protože jsem to strašně chtěl. Mm-hmm. A copak, že jsem to chtěl, ale před spousta lety jsem byl na začátku tady toho všeho, že to budu dělat jako pořádnějš, tak jsem byl na takovém kurzu zvukařským u Johna Murcha. Tak jsem poctivě tam jezdil, všechno jsem si zapisoval, aby jsem to, se to naučil. No a on furt mluvil SSL a Pultec a Fairchild, Fairchild. Jo, a tak jsem se teda nakonec z toho kurzu přihlásil a říkám, June, bude mi to fungovat i se softwarem? V té době ještě jsem neměl žádný zkušenosti s UAD, tedy s těma věcma, s Univerzal Audio. On mu říkal, no moc ne. No a já říkám, no lidi, jeden štráv toho SSL stojí 70 tisíc. Říkám to, v životě nemůžu si pořídit. No mu říkal, no tak pak je to ještě jedna možnost, můžeš si to postavit. Aha. Říkám, no počkej, postavit, tak já si umím zapájit kabel ke klávesu, že jsem muzikant, no. Tak to já umím, no. Ale to jsou takové skupiny po světě, který to nedělají na kšeft, ale prostě si to postaví. A je to takový prostě jejich koníček. Tak mi dal ty kontakty, no ale přesto jsem si neříkal, že bych to jako, že bych pájel nějaký součástky. Mám kamaráda Míru Kotmela, zvukař, elektrikář, výborný. Tak jsem se s ním tak dohodl, jako že já to teda zařídím všechno, ty součástky, že to objednám a tady to. A on mi to teda postaví. A počkej ještě, ty jsi viděl nějaký návod, no, plánky jsou, a takové věci? Jsou na internetu takové skupiny. A řekl jsi si, to bych mohl dát. Ne, ani náhodou, ne. Ani náhodou. Zjistil jsem, jak tam byly seznamy součástek a všech komponentů, tam jsou přesné seznamy, jsou tam tomu vysvětlené, ale že mi to prostě spájí a postaví ten můj kamarád Míra Kotner, jo, tak dlouholetej. Jo, jo. No a tak jsem to všechno nakoupili, jsme to, Míra to nakoupil. Jo, nakoupili jsme to. Míra to nakoupil, jasně. Začal jsem, moc děkuju. A teď jsem tam čekal připravenou pájku, cín, teďko ty součástky, no on furt nešel. Protože má spoustu jiný práce, tak je zvukař, jo, docela frekventovaný. Live zvukař je, no. No tak druhý den taky nešel. Za týden taky nešel. A ty tam furt čas. Těch součástek stál. A říkám, no tak kabel zapájet umím, tak jsem se do toho pustil. Tak jsem se podíval prostě na internetu, já nejsem elektrikář, jsem chemik původně, ale tak jsem to strašně chtěl. No a teď jsem začal, tak ty odpory jsem tam do těch desek jako si připravil a říkám, tak to zkusím, co můžu jako zkazit, maximálně to zkazím. Tak jsem ty odpory, teď dioda, no tak jsem hledal, jak se zapojuje dioda na internetu. Jo. No a nakonec jsem to teda jako zapájil a to byly ty SSLka, ty jsem dělal první, to je solid stage, tak tam nejsou elektronky, nic, tak to je tak relativně jakoby pro začátečníka jako se to dá udělat, i když oni jsou blízko ty součástky. Já bych si teda netroufal, já bych opravdu řekl. A jo, tak. A víš, proč by si se netrouf? Protože už dávno děláš s UAD. No, jo. No, takže a ještě to k tomu bych se pak třeba vrátil, ale takže jsem to postavil. Samozřejmě, že on pak přišel a poradil mi taky, co tady a proč mi tady to nejde, tak on na to hned přišel. Jo. A takže ti to nefungovalo hned na poprvé? Něco, no já jsem jich dělal rovnou šest, jo. Jo. Takže něco tam šlo, něco to, ale on přišel samozřejmě zkušený elektrikář a řekl mi, hele tady, a člověk se s tím jako vyučí už pak jako dál. No. Jo. Pak a ty, jsem, počkej, no. Ty jsi jich dělal šest, protože jsi chtěl mít no jako bas kompresory? Je tam paralelní kompresor, no. To mám u toho Johna Murcha takhle jako jasný. Toho, že je lehký signál k tomu paralelní komprese na nástroje, bicí 1:4 a potom dole 1:10
jako drtička na šlapák a na rytmičák. A pak to došetnu sem jakoby do masterového. A tady to mělo být jako limiter, tak jako ještě jako, že jednak u deseti, ale to už jsem pak jako změnil. No a pak to jsem, jsou ty SSL-ka. No jasně, SSL-ka, pak jsem dělal tady tyhle ty ekvalizéry, jsou taky masteringový kompresory, ekvalizéry, no, pulteka, tady je poměrně jednoduchý. No. Preamp, tady lampový preamp. No a pak už jsem přišel, promiň, teda jestli to, pak jsem přišel právě na ty lampy, jo, což je asi jiná kategorie úplně, jo, že to už je... Tak na tamhle tomu jsi to naučil a tady no, už jsi jako postoupil, no, ne? No, jasně, ale to všechno, i když tam byly velký prostě problémy pro mě, elektrikáře, tak to ještě furt šlo. No a pak jsem znovu šel za Mírou a říkám, hele, když už, co kdybychom toho Fairchilda udělali, co udělal, sehnal jsem plány na to všechno, jo. A to už je zase úplně jiná kategorie. No. To je, tam je 20 lamp vnitř, jo, a to je něco úplně jiného. To mám ještě jiného kámoši, který dělal televize. No. A já jsem to udělal, já jsem hrdý, jak jsem si to, celý jsem to udělal sám. To je super. Ale pak ty dílčí rady jsem samozřejmě od ní potřeboval, protože to jsem dělal 2 roky. 2 roky jsi to dělal? 2 roky, protože ty součástky zaprvé jsme kupovali postupnějiš. A on něco přijde z Kanady, něco z Ruska, jo. Něco z Malajzie, prostě všechno se někde takhle schání. No. To. Jo. A třeba lampy se byly slovenský, jo? Ale kupoval jsem je v Americe. Jo. Přišlo to z Ameriky. Takže to byl jako největší oříšek, to jsem v prostředku jsem si říkal, že já starý pitomec, že jsem se do toho vůbec pouštěl. Protože tak jsem byl strašně těžký to je. Jo. Teď tam ty anodové proudy a tady to. Ale nakonec jsem to postavil. Byl tam velký problém, tak mám kamaráda, který dělal televize, takže lampám rozuměl. Ten kamarád volal, starý chlap, 55 let, volal svému učiteli starýmu. Jo. A nakonec to byla lampa, vlastně jedna, která svítila, ale nešla. Jo. Takže na to jsem moc hrdej. No. Nakonec to teda postavil. Nakonec, a ještě můžu máš říct. Máš na to nějaký reference teda, jakoby na ten stroj? No, ještě to, jestli to můžu říct. To můžeš. Ne, Míra to pak dal si na stránky svoje, viď? A nejednou volá pan Karlík ze Sona, majitel Sona. Jestli Míro vyvolal, jestli by mu nemohl dát na mě telefon, tak mi volá teďko Sono, že jo, tak mě volá majitel Sona. A on říká, dobrý den, a tady to. A víte, já jsem na vás slyšel takové reference. Já tady mám pár ještě jako nedodělaných, on je odborník i elektrikář, je dobrý, jsem pak zjistil, nakonec jsme se zkamarádili. A vy byste mi třeba tady mohli dělat také trošku servis a takové věci. Já říkám, pane Karlík, já tomu vůbec nerozumím. On, tak počkejte, já jsem viděl ten toho Fairchilda. A když jste to postavil, tak jak tomu nemůžete rozumět? Říkám, no to jsem ale chtěl postavit. Tak jsme tam pak nakonec jeli, že by to chtěl vidět, jestli by si to chtěl poslechnout, že má měřící přístroje, jo, tak jestli bychom to přivezli, že notátku nám jako to změří, proměří a posoudí, jestli to je dobře. Říkám, no tak to teď mi řekneš, pokud jsme začali týkat, tak teď mi řekneš, že to je špatný, ale... On to změřil, on říká, ne, má to prostě výborný parametry, všechno tam je tak, jak má být. Prostě... Tak nakonec jsem mu poradil, snad to bude stavět, nebo už to postavil, ani nevím, já se s ním dlouho nemluvím. Zavol, kdy dostal k Vánocům pájku. Jo. Ono to strašně moc hezky vypadá, jak je to veliký a ty velký knoflíky. A když se vrátím teda k tomu Apollo, tak vlastně... V tom systému Univerzal Audio, třeba tyhle pluginy všechny jsou, jak SSL-ka, Univerzal Audio LA2A. Samozřejmě. Zkoušel jsi to už, nebo ještě si neměl možnost? Zkoušel nemám s tím tu praxi, určitě, jako ty, jo, ale určitě, když začnu od toho prampu, který vlastně, tam je ta základní sada pluginů, který se dostanou k tomu hardwareu, což je super. Člověk, když si to koupí, tak hned vlastně může pracovat. Jsou tam ty nejzákladnější věci, co jsou potřeba na práci. Kompresory, ekvalizéry, nějaký hub. Samozřejmě, že pak existují ještě jiný, že jo, tady to, ale jsou tam ty věci, že by člověk mohl si myslím začít hned dělat bez ostudy.
Mm-hmm. Jo. A zatím mě oslovuje určitě, protože z té základní sady jiný jsem ještě neslyšel, ještě jsem si nevyčerpal ty dema, že jsou tam dema. Jsou tam dema, až budu mít velkou kapelu na 14 dní, tak to si šetřím ještě furt, tak samozřejmě, že mě to zajímá, no. Ale už vidím jenom prostě ten preamp. Ten U610B, že jo, to je. Jasně. To je úplně jiná kategorie nahrávání. Člověk nic neudělá a už tam má ten, prostě to hezký, už tam je ta radost toho, kytarista tam zahraje a jsem u něj a to stejný mi hraje tady. Tak to je skvělé. A to jsem je předtím neměl. Aha. Taky nebylo špatný, barvy. Ale musel jsem ty barvy hodně dělat ekvalizérem. Mm-hmm. Ale teďko, co, já to dělám měsíc tím novým, že jo, ale tak to prostě vidím, že to hraje úplně jinak. Jak těm zvukařům, co ukazují, že to upravějí a už jim to hraje. Tak proto to taky, no. Protože to prostě doporučuju to, já nejsem za to zaplacený teda, ale doporučuju prostě každému zvukařovi, který ještě tam nedošel tady do těch míst, že by si to měl pořídit, protože jinak nemůže dál prostě růst. To je hezký. No. To je taková hezká koncovka na dnešní pořad. Já bych se... Můžu ještě? Můžeš? Já už jsem se chtěl rozloučit. Já ale... vím, právě se tě zase... ještě. Já bych jsem chtěl, on Petr je velmi skromný. Jo, ale kdyby jsme za sebou neměli ten tým, protože jsou firmy, že samozřejmě prodají to zařízení, hodně to chválej, a pak už je to jedno. Mm-hmm. Ale tady se mi líbí na té firmě Disk, prostě, že pracuje s tím zákazníkem, i když už vlastně on třeba by už nemusel nic koupit třeba, jo? Ale nedělej to z vypočítavosti, protože kolikrát jsem volal panu Čelařovi například na věci, kterou jsem tam nekoupil. Jak to mám nastavit? A já jsem mu to řekl dopředu, že to jsem to nekoupil tam. A on se mnou půl hodiny to probíral tady a po telefonu mi to nastavil vlastně. Jo? A to stejný je teďko s tebou, jo? To musím ti fakt poděkovat veřejně. Nechci to, on je skromnej. Protože zaprvé mám výborného kamaráda novýho, jo, s kterým si můžu... O holkách nemusíme mluvit, ale mluvíme jenom tady o tomhle tom. O holkách jsme ještě nemluvili. Jo, vlastně. No, a takže já mu volám třikrát denně, protože... Ne, třikrát denně. No, tak dvakrát, no, tak dobře. Ale já ti moc děkuju tady za to, prostě, že to nadšení tam je. Není tam jenom vidina pro tu firmu těch peněz, jo, ale samozřejmě, že obchodník musí vydělávat, jo, ale to nadšení těch lidí všech, i s tebou. Jo. Tak no, děkuju. Já taky děkuju, ale zas musím říct naopak, že musí to být oboustranný. Faktura vidět... přijde. Ne, takhle ne. Je u tebe vidět, že máš o to zájem totiž. A máš zájem se někam posunout a něco si o tom zjistit a děláš pro to všechno. A to baví i mě potom někomu něco vysvětlovat a říkat. Tak to jsem moc rád. No. To jsem moc rád, protože to je náplň mojeho života. Mimo mojeho syna a mojí manželky. Ahoj. Tak, tohle je Roman Dobrev, mistr audiozvuku, Míra Kuželka, majitel komplexu Ponte Record. Moje jméno je Petr Filipský, byl tady s námi i Olda Krejčovéz. A pro dnešek je to asi všechno. Děkujeme za pozornost a mějte se fajn. Zatím ahoj. Díky. Čau. Ahoj.